Máme tu jednoznačného lídra pre outdoor od Polaru. Krásny AMOLED display, nádherné farby, pekné rozlíšenie. Disponuje certifikací pro EKG, to znamená lze měřit EKG poměrně přesně. Jo, vidíme tam modrou linku, to je ta už naplánovaná trasa, a ta červená, to jsou právě ty pomyslné drobečky, které si zanecháváme za sebou.